gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Ahoj, zdravím vás, Krokodil u mého tutoriálu. Tentokrát to bude, jak si změnit na nick na 7 Days to Die. Když si to vlastně stáhnete, například váš kámoš, tak máte oba dva nick player, jeden založí hru a druhý přes hamači třeba chce na něho připojit a nemůže. Je to jeden způsob, že se nemůže připojit, protože máte stejný nick ve tvaru player. A já bych vám tímto tutoriálem chtěl ukázat, jak si tento nick změnit. Takže bychom se do toho mohli pustit. Když se najdeme na start, najdeme si spustit a do té kolonky spustit napíšeme regedit a odklikneme, dáte ano, tak vlastně ukážu vám to, jak to přesně je. Už jsem to tady měl předtím nachystaný. Takže to hnedka třetí od vrchu v HK Current User. Dáte šipku, dáte software a dole pod T byste měli najít Fun Pimps. Šipku a tady máte 7 Days to Die. A jdete úplně dolů a tady máte player name. Já už tu mám svůj player, buď kliknete dvakrát nebo dáte pravé a změnit. A vlastně vaše přezdívka je nějak takto player. A vy si tady na to kliknete a už si dáte jako chcete přezdívku nebo jméno, já si dám svoje. Já si dám Krokodil. Tak už to máte, teď to můžete vypnout. Můžete jít do složky 7 Days to Die, dáte, spustíte si to. Tak doufám, že počkejte si na start. Musím počkat na to, než mi najde svět. Je to alfa 1 a chystá se alfa 2, tam už budou zombici, speciální zombici, kteří můžou lozit po baračkách. Nevím jak vy, ale já se na alfu 2 totálně těším. Ještě, ale nevím, jestli to budu od alfy 2 kupovat, nebo ještě furt to budu stahovat, ale určitě si to kupím. Promiň, předem se omlouvám za lagy, jo. Au, oni mě zabili. No to je teda... Jaj. Je to vlastně Zombie Survivor hra, něco jako Minecraft. Máte tu zombíky, ty ledy jsou hnusné. A vlastně dáme chat, napíšeme ahoj YouTube. Vidíte, a máte vlastně ten nick, který jste měli. A tohle by bylo k videu vše. Čau. I've been watching you, you've been hurting too. You give all your love, nothing left to show. I have been there too, alone in my despair, watching life go by.